se mi ptali designéři a kadeřníci a make-up artisti na moje limity a já jsem vlastně žádný nedal. Já jsem říkal, vy děláte svoji práci, já ji nerozumím, tak ji prostě odveďte na 100% a já vím, že vy mi nechcete ublížit, proč byste to dělali. Osmý taneční večer a poprvé jste měli dva plnohodnotné tance, jak jste se připravovali? No vlastně ta scénika byla relativně málo času, když to jako vezmu v tom globálu, jak moc se věnujeme tomu standardu nebo té latině, tak to bylo relativně málo. No vesměs jinak jsme dělali furt quick step. Je to tak, ne? To je pravda a já jsem vlastně byl překvapený tím, jak ta scénika byla rychle udělaná. Ano. Protože my jsme vlastně měli 2,5 hodiny pondělí, potom úterý a potom středu a prakticky za pondělí jsme udělali 60% tance a v úterý jsme to dojeli a myslím, že to zůstalo i v hlavě. A měl jsem z ní strašně radost a úplně ve mě rezonovala ta věta, kterou jsem dneska ráno šoupil na Instagram k sobě. Byla ta poslední pátá rada do života. Tancuji, jako kdyby se nikdo nedíval. A to prostě, tak dneska si to celý jako krásně sedlo. Jo. A je pravda, že jenom pardon, že jak jsme měli ten tým těch super tanečníků kolem sebe, tak opravdu se to tvořilo hrozně hezky, ta choreografie, že je to prostě jiné, než když je to jako jenom na jednom a vždycky, když je víc lidí, ale cítí to podobně, tak to vzniká líp, rychle. Takže scénika, kde je taková ta volnost, je ti bližší než standard latina, kde jsou přece jenom ty pravidla takové víc daná? No tak já si myslím, že to je blízký všem, že jo, když se můžete projevit, no ale je důležité se odprostit do toho, co si o tom kdo myslí, protože na tom vlastně vůbec nezáleží. A konečně se tady objevila tvoje milovaná Indie, čí to byl nápad? No my jsme k tomu nějak asi, protože my jsme tu scénickou písničku nějakou měli, ale úplně se nám to nepozdávalo a myslím, že s tím přišel ty a já jsem jenom řekla, jo super, já myslím, že to tak bylo, že to proměnilo z tvé hlavy. Je to možné a původně to měla být trošku jiná skladba, ano. A potom jsme nabídli tuhle, protože ta původní nebyla dost rytmická nebo dost rychlá nebo taková nebo maková, myslím, že byla jako dost těžká vlastně, jak na zahrání, tak za zpívání a potom tohle se ukázala jako úplně úžasná. To je super, no. Nejlepší volba, fakt. A potom je úžasný ten překlad, Jai Ho znamená Let it be victory a vítězství není vyhrát. Jak jsi užíval Stardance, přece jenom kostýmy, maskérky, vizážisti, to úplně utrouby při pečení není. A to je pravda, tak já samozřejmě mám za sebou několik projektů Peči celá země a to jsou velký projekty, kde jsou taky vizážisti, taky maskérky, taky kostýmérky a taky zvukaři a tak dále. A tady je to jako dost intenzivní, protože tady ta estetika, to vizuálno je prostě jako velký. No. A potom celá ta tvorba kolem tanečních dresů a takový ty různý detaily a kamínky, to opravdu pečení nemáme. No a myslím si, že účasy byly taky jako dost variabilní, že to jako standardní asi taky není, tak to si myslím, že tě taky bavilo, nebo? No určitě, já jsem vlastně na začátku na té tiskové konferenci v dubnu dávno, tak se mi ptali designéři a kadeřníci a make-up artisti na moje limity a já jsem vlastně žádný nedal, já jsem říkal, vy děláte svoji práci, já ji nerozumím, tak ji prostě odveďte na 100% a já vím, že vy mi nechcete ublížit, proč byste to dělali. Děláme všichni na jednom projektu a tak jsem jim dal volný ruce a takhle to dopadlo. Co kdyby tě chtěli třeba ostříhat nebo oholit? Ne, to si myslím, že by je nikdy nenapadlo. To je jako, tohle to už je jako změna identity. To není to, o čem tohle to je. Jo, a navíc i ostříhat oholit se dá udělat nějakými triky a latexem a nevím kým. Kdyby to mělo být k něčemu většímu, než jenom to, že si tady uděláme minutu 30 nějakého tance, tak dá se uvažovat o všem, ale musí to mít všechno hlavu a patu, já nikdy neříkám jako rezolutní ne. Jo, to já tyhle ty věci jako ne, jako nedělám moc často, já ty lidi vyslechnu a většinou i přemýšlím. Někdy třeba nepřemýšlím, ale vyslechnu. A jaký byl Josef Žák, co na něho platilo? No, já myslím, že jako Josef k tomu přistupoval jako dost svědomitě a nebyla potřeba, abych ho do něčeho jako tlačila to vůbec. A myslím si, že prostě platilo ten čas, že když jsme tomu dávali, ne třeba tolik čas, jako bylo na Jive, to už říkal Josef, že už to bylo jako hodně dopředu, ale že si myslím, že byla trošku potřeba, aby jsme se s tím tancem trochu zžili, že kdyby ten quickstep jsme začali prostě trošku dřív, tak věřím, že s tím jdeš dneska jako víc, si myslím, komfortně na ten parket. A no, takže asi čas. A co pro tebe bylo na Stardance nejtěžší? Já
vlastně je to odloučení od té rodiny. Jo. Já jsem vlastně mimo pražský, stejně jako Adriana, i když Adriana tady má partnera, ale vlastně celá ta její rodina je na Jižní Moravě, moje je buď to v Jižních Čechách nebo na Severní Moravě, takže v Praze jsem opravdu zůstal sám. Naštěstí vám Stardance dá tu náhradní rodinu, takže když trávíte čas tou kávou, nebo u oběda, nebo v nějakém dopravním prostředku z místa A do místa B, tak jako máte tu socializaci. Takže z mé strany jako vlastně taková ta největší dáň je jenom ten čas, kdy nejste s těma, který fakt máte rádi nebo milujete. Sice vás vlastně za 2 týdny znova uvidíme, ale co byste skázali ostatním tanečníkům nebo třeba divákům u televize? Koukejte to vyhrát. No, koukejte to vyhrát. To mi řekla tady těm. To mi řekla jedna paní v Ostravě na chatu, když jsem byl v televizi před pár týdny. Koukejte tu soutěž vyhrát. Já jsem samozřejmě poslal smajlíka zpátky. Já bych jim zkázal jenom jednu věc, tancujte, jako se nikdo nedívá. Ono to není, jako jasně, vítěz potom bude někde v tabulce, nebo dostane diplom, metal, aby tam napsaný vítěz 12. řady Stardance. Ale ono to tam není, jo. Jako užijte si ten proces, dejte do toho vaše maximum, protože ty limity máme každý položený jinak a ty souvisí se strašně moc věcma. To vždycky není jenom ta fyzická schránka. Jo, to je mentální rozpoložení, zázemí v rodině, přátelé, to, jak vnímáte média, svět kolem sebe, co vás inspiruje, co vás naopak prostě táhne jako koule k zemi. Takže prostě tancujte, jako kdyby se nikdo nedíval. No, a je to, ono to nějak dopadne. Dámy a pánové, prosím, přivítejte taneční pár číslo 3. Dobrý večer. Josef Maršál. Dobrý večer. Dva. A teď doprava. Doprava. A mírně doprava. Pepo, mírně. Tak skvělý. Teď na Jirku. A potom doprava mírně. A potom ještě doprava. Děkuju. A poprosíme teď o barva tady zase. Úplně děkuju.